úhelníky, cvičení 1, přečteme si zadání. Podle zadání rýsujte na tečkovaný nebo čtverečkovaný papír. Používejte pouze svislé a vodorovné přímky. Tato instrukce o používání pouze svislých a vodorovných přímek je velice důležitá. Co má tedy narýsovat? Narýsujte čtyřúhelník. Jeho obvod obtáhněte oranžovou pastelkou a obsah vymalujte zelenou pastelkou. No, tento úkol si rozdělím na několik částí a postupně je budu plnit. Narysujte čtyřúhelník. Bezvadný. No jo, když je mám ale používat pouze svislé a vodorovné přímky, tak já těch možností moc nemám takový čtyřúhelník, to je buď čtverec nebo obdelník. Takže já se rozhodnu pro nějaký jednoduchý, tak, obdelník. Výborně, tak a teď ještě svislé strany. Tak, jo, no, radši blíž, abych to propojil. Takhle a Tak to výborně. Čtyřúhelník bych měl. Nyní obvod, obtáhněte oranžovou pastelkou. Beru si oranžovou pastelkou a slovo obtáhněte, znamená, že to mohu udělat podle ruky. Kdyby se to bylo narýsujte, jak to budu dělat podle pravítka a zkuste k tomu ještě i vy v sešitě použít to pravítko. Vidíte, takhle se mi trošku klepe ruka, není to úplně hezké. Podle pravítka by to bylo lepší. Tak, ale ten obvod. Obvod to je to, co jen na obvodu, to je vlastně plot kolem pozemku, kdyby tohle to byla zahrada oplocená, tak plot je obvod a obtáhli jsme ho oranžovou pastelkou. Nyní obsah vymalujte zelenou pastelkou. Takže obsah. Obvod byl toto a obsah to je to, co ten čtyřúhelník obsahuje, co je vevnitř. Takže podaří se mi, výborně, jedním tuknutím jsem vymaloval obsah čtyřúhelníku. Obvod, to, co je kolem, obsah, to, co je uvnitř. Dokážete to rozeznat? Já si myslím, že teďka už v pohodě. Dejte se do práce.